Teď tak trochu nahlédneme pod pokličku a prozkoumáme skrytou architekturu lidské mysli. Jednoduše si ukážeme ty neviditelné procesy, které z nás dělají to, kým vlastně jsme. Náš dnešní plán má 5 hlavních zastávek. Začneme Freudem a jeho psychoanalýzou. Pak se plynule přesuneme k Eriksonovi a jeho psychosociálním etapám. Následovat bude Piaget a kognitivní vývoj, potom se ponoříme do Jungových 4 subsystémů osobnosti, no a celé to uzavřeme s Kohlbergem a vývojem naší morálky. Takže jdeme na to. Část první. Sigmund Freud, psychoanalýza a pudy. Freud byl vůbec první, kdo se takhle odvážně ponořil hluboko do naší psychiky. Skálopevně totiž věřil, že úplně všechno v naší mysli má svou skrytou příčinu. Nic není jen tak. Tím hlavním motorem toho všeho je podle něj takzvané libido, což psychoanalýza definuje jako energii sexuálních pudů, která nás žene k dosahování slasti. Freud navíc naší psychiku doslova rozporcoval na 3 části. Pudové id, racionální ego a přísně morální superego. Tyhle 3 složky se mezi sebou neustále přetahují jako na laně. A upřímně to docela přesně vysvětluje ty naše běžné vnitřní boje, kdy jsme absolutně rozpolcení mezi tím, co zrovna hrozně moc chceme, a tím, co bychom reálně měli dělat. A právě z těchto vnitřních konfliktů pak Freud odvodil 5 jasných stádií psychosexuálního vývoje. A tady je ten hlavní háček. Pokud se v dětství v jedné z fází nějaký problém nevyřeší, podle Freuda si ho pak neseme jako neurózu až do dospělosti. Všechno to začíná orálním stádiem v prvním roce života, kdy si tvoříme základní pocit jistoty. Mezi 1. a 3. rokem přichází stádium anální, to je zkrátka doba první opravdové disciplíny a střetů s rodičovskou autoritou. Pak tu máme předškolní falické stádium, tady začínají děti vnímat rodiče stejného pohlaví jako takové malé rivaly. Ano, přesně odtud pramení ten slavný Oidipův nebo elektrín komplex. Poté se věci trochu uklidní ve stádiu latence, kdy se chodí do školy a budují se přátelství. No a od puberty už naplno nastupuje genitální stádium, které přináší dospělou sexualitu. Posuňme se o kousek dál. Část druhá. Erik Erikson a psychosociální vývoj po etapách. Na Eriksonovi je úžasné, jak tu původní Freudovu vývojovou mapu vzal a roztáhl ji úplně na celý lidský život. Došlo mu totiž to podstatné. Náš psychologický růst úderem 18. narozením prostě nekončí. A i když se on sám stále považoval za psychoanalytika, udělal jeden obrovský krok stranou. Odklonil se od těch čistě biologických pudů a zaměřil se na něco úplně jiného. Na historické a kulturní podmínky a hlavně na naše sociální vztahy. Zkrátka věřil, že to, jak neustále interagujeme s lidmi kolem nás, nás ve finále formuje ze všeho nejvíc. Když se podíváme na první 4 dětské etapy, uvidíme, že každá z nich přináší jeden zásadní psychosociální konflikt, který se zkrátka musí překonat. Startuje to už v raném dětství, v mačení náruči, tam jde primárně o budování základní důvěry ke světu. Když se to nepodaří, vzniká hluboká vnitřní nejistota. Následně se batole učí autonomii a snaží se prosadit svou, často i za cenu obrovského studu. Předškolní věk staví iniciativu přímo proti pocitům viny, kdy si člověček může nechtěně vypěstovat až moc kruté svědomí, které pak blokuje jakoukoliv spontanitu. A s nástupem do školy přichází snaživost, která naráží na pocity méněcennosti při prvních nezdarech. Úspěšné zvládnutí těchto dětských bojů v podstatě určuje naši celkovou sebedůvěru pro zbytek života. Vývoj pak plynule navazuje obdobím dospívání a dospělosti. Adolescence představuje jedno obrovské, bouřlivé hledání vlastní identity. V rané dospělosti musíme následně najít odvahu k opravdové intimitě, tedy nechat někoho jiného tak trochu narušit ten náš vnitřní svět, jinak nám hrozí docela bolestivá izolace. A teď to začíná být hodně zajímavé u střední dospělosti. To je totiž přesně to období, kterému dnes s oblibou říkáme krize středního věku. Jde o takzvanou generativitu. Máme obrovskou potřebu o někoho pečovat, něco po sobě zanechat a vést další generaci, abychom se vyhnuli mrazivým pocitům stagnace. A úplný závěr života se nese ve znamení bilancování. Tím naprostým cílem je dosáhnout životní integrity a smíření s vlastním osudem, místo odevzdání se zoufalství a strachu z nevyhnutelného konce. Změňme teď úplně úhel pohledu. Část třetí. Jean Piaget a vývoj kognitivních procesů.
Piageta totiž nezajímaly naše vnitřní strachy nebo sociální dramata. On fascinovaně zkoumal přímo samotnou mechaniku naší mysli. Všechno se točilo kolem jedné jediné otázky. Jak se vůbec vyvíjí naše uvažování? A přišel na něco naprosto převratného. Děti prý rozhodně nejsou jen nějaké pasivní schránky, které prostě sedí a čekají, až do nich někdo nalije vědomosti. Vůbec ne. Oni si ten svůj komplikovaný myšlenkový svět aktivně budují úplně sami. Jak se tohle učení vlastně děje v praxi? Hrají v tom roli dva naprosto odlišné procesy. Tím prvním je asimilace. To nastává, když vezmeme nějakou novou informaci a hladce ji začleníme do systému, co už v hlavě máme. Třeba jako když se naučíte nové slovíčko a to přirozeně zapadne do už naučené gramatiky. Ale pak je tu proces číslo 2. Akomodace. Ta přichází na scénu, když je nová informace natolik odlišná, komplexní nebo šokující, že do starých škatulek prostě nepasuje. V tu chvíli se musíme přizpůsobit a náš vnitřní systém poznání úplně přebudovat. Tahle ohromná kognitivní cesta probíhá ve 4 fázích. Od narození fungujeme na bázi senzomotorické inteligence. Svět chápeme jenom přes to, na co si sáhneme a co vidíme. Pak přichází předoperační stádium s neuvěřitelně prudkým rozvojem řeči a myšlení v symbolech, byť z velmi egocentrického pohledu. Až kolem 7. roku se dostáváme ke stádiu konkrétních operací. Zde se rodí první skutečná schopnost logicky uvažovat, ale jen o věcech, které jsou fyzicky reálné. A pak absolutní vrchol celého vývoje. V pubertě nastupují formální operace. Myšlení se najednou odtrhne od fyzické reality a my dokážeme bravurně pracovat s čistou abstrakcí a systematicky v hlavě testovat složité hypotézy. Udělejme si teď menší odbočku. Část 4. Carl Gustav Jung a jeho 4 subsystémy osobnosti. Tady si trochu poodstoupíme od detailů. Jung se totiž rozhodl načrtnout naprosto základní, dalo by se říct architektonický plánek, samotné lidské osobnosti jako celku. A přišel s úžasně hlubokým předpokladem, naše celá osobnost se podle něj dělí na 2 pomyslné, zhruba stejně velké poloviny. Jedna představuje obrovské a prastaré kolektivní nevědomí a druhá část je naše vlastní osobní nevědomí. Celý tento elegantní systém stojí na 4 propojených pilířích. To obrovské kolektivní nevědomí v sobě ukrývá univerzální archetypy, takové prastaré sdílené vzorce celého lidstva. Osobní nevědomí naproti tomu schraňuje naše vlastní, naprosto individuální a skryté komplexy. Ohromně zajímavé je tu postavení ega. To si sice představujeme jako naše bdělé, vědomé já, ale Jung vysvětluje, že ve skutečnosti je ego jen malá součást, která pomalu vyrůstá právě z hlubin osobního nevědomí. A ten 4. prvek, to je takzvané bytostné já. To leží přesně uprostřed na pomezí všech těchto sil a tvoří stabilní střed celé lidské bytosti. Blížíme se do finále, část 5. Lawrence Kohlberg a jeho úrovně morálního vývoje. Naše dnešní putování zakončíme mapou, která odpovídá na jednu z vůbec nejtěžších životních otázek. Jak se jako lidé učíme poznat dobro od zla? Kohlberg to vyskládal do morální pyramidy se 3 patry. Úplně dole fungujeme na předkonvenční úrovni, kde naše chování v podstatě diktuje jen a pouze strach z přímého trestu nebo nadšená touha po odměně. Jak mentálně i sociálně rosteme, šplháme do konvenční úrovně. Tady už naši morálku řídí snaha zapadnout a poslušně dodržovat platné zákony společnosti. A úplně na vrcholu, kam se mimochodem dostanou jen ti opravdu nejvyzrálejší, leží postkonvenční úroveň. Tam už se lidé nerozhodují podle vnějších pravidel, ale čistě podle vlastních, naprosto univerzálních etických zásad, které mají hluboko v sobě. A jsme u samotného závěru. Měli jsme tu 5 výjimečných mozků a 5 zcela odlišných architektonických plánů toho, jak postupně zrajeme a učíme se fungovat ve světě. A to nás přivádí k jedné hodně provokativní otázce. Která z těchto vývojových map vlastně nejlépe a nejkomplexněji zachycuje tu obrovskou složitost lidské psychiky? Jsou to pudy, jsou to vztahy k ostatním, uvažování nebo morálka? To je přesně ta otázka, nad kterou určitě stojí za to si chvíli lámat hlavu dlouho poté, co tento náš dnešní průvodce skončí. Díky, že jste do tohoto labirintu lidské mysli vyrazili s námi.